Ten vlastně smutný příběh hlavně pro rodinu a přátelé jedné mladé studentky. Tento případ ve mně zanechal značné vzpomínky, ať už to bylo s ohledem na to, že jsme do současnosti v kontaktu s rodinou a dále i na složitost případu. Je čtvrtek 16. května 2002. Léto je za dveřmi a studenty Písecké obchodní akademie čeká posledních pár perných týdnů před uzavřením kvalifikace. Mezi nimi je i 16-letá Jana z prvního ročníku. Chtěla třeba dělat módní návrhářku nebo něco, co se týče architektury, ráda malovala. Byla hodně usměvavá, byla s ní fakt sranda. Takže to byl takový náš třídní smíšek. No. Na obědě se Jana loučí se spolužáky. Má namířeno domů do Strakonic a na odpoledne plánuje schůzku s kamarádkou. To, že Jana nastupuje, to jsme věděli. Snažili jsme se jí jakoby říkat, ať to nedělá, protože jsme věděli, že to je nebezpečné nebo může být. Ale v 17 letech si to jakoby vysvětlit moc nenecháte. I ten den Jana místo na autobusové nádraží míří městem na výpadovku do Strakonic. Už mnohokrát takhle stopem ze školy odjížděla. Byla to zábava, ale taky úspora peněz. Navíc už za půl hodinky mohla být doma. Jenže tentokrát je to všechno jinak. Pohřešování Jany nejprve oznámil tatínek ve Strakonicích, kde bydleli, no, bydlí. K nám se ta informace samozřejmě dostala a následující den, to je 17. května, potom jsme intenzivně začali pátrat i my, to se týče obvodních oddělení i kriminální služba. Určitě doma byla vychovávaná k zodpovědnosti, jo. I ty její rodiče prostě, vlastně to bylo jejich druhý vymodlený děcko, oni měli, já nevím, po 13 letech, co měli tu holčinu předtím, takže se o ní hodně báli. Pokud by se někde zdržela, tak by se jim určitě ozvala. V tu chvíli samozřejmě se vytyčují verze, jestli tedy utekla, jestli se jí něco stalo. Vzhledem k tomu, že tam nebyly žádné informace o tom, že by byla v uvozovkách zlobivé děvče, tak jsme se od samého počátku přikláněli k tomu, že se jí něco vážnějšího mohlo stát. Policisté, stejně jako zoufalí rodiče, kontaktují všechny kamarády a snaží se zjistit, co se odehrálo bezprostředně po Janině odchodu ze školy. Zatímco v 15.25 ještě její mobil na otcovo volání reagoval vyzváněním, o 5 minut později byl už nedostupný. Co nás ze začátku nejvíce tížilo a zajímalo, samozřejmě nějaká časová osa. Co Jana v ten den dělala, kde byla naposledy viděna, aby se mohlo to pátrání někam zacílit. Takže jsme poměrně rychle zjistili, že kolem 14. hodiny byla naposledy viděna na Václavském předměstí na Burketově ulici tady v Písku, kde stopovala. To, že Jana se ten den nevrátila domů, tak nám sdělil druhý den vlastně náš pan třídní učitel Schmelhaus. A to ještě vlastně jako asi nebylo to, že by se pohřešovala úplně jakoby takhle. Prostě jsme si furt tak nějak mysleli, že prostě dorazí, jo, nebo že spíš někde je u kamarádky. Ten strach úplně v první chvíli tam nebyl. Jo, spíš jsme to furt brali tak, že prostě v pondělí přijde do školy. Jenže i po víkendu je Janino místo ve školní lavici prázdné. Všechno bohužel nasvědčuje tomu, že se dívka mohla stát obětí násilníka. Na Českobudějovickém krajském ředitelství vzniká speciální pátrací tým a případ přebírá tamní kriminálka. Pátrání po Janě bylo zcela výjimečné. Několikrát byl vrtulník s termovizí na daném místě a do pátrání bylo zapojeno mnoho policistů. 24 hodin denně se opravdu na tom pracovalo a sebemenší indicie, jakýkoliv poznatek se okamžitě prověřoval. Oslovovaly se sdělovací prostředky. Vím, že rodiče Jany lepili plakáty, ať už v Písku, nebo po trase mezi školou a místem stopu Jany. Spolupracovali se senzibily, informace nám samozřejmě předávali, zároveň prováděli vlastní šetření, například v nočních klubech na severu. Ze strany policie bylo prováděno pátrání po místě okolí posledního výskytu Jany. Policistům se hlásí celá řada svědků, kteří prý v inkriminované době Janu viděli. Čeká je důkladné prověřování. Je třeba vytřídit informace pravděpodobné od těch zavádějících. Klíčovým se ale stává odhalení při pátrání po Janině mobilním telefonu. Základní, na co jsme přišli v průběhu pátrání, bylo to, že mobilní telefon Jany užívá jiná osoba a další šetření
jsme věnovali právě této osobě a okruhu osob v okolí. V době, kdy policisté prověřují jména kolem uživatele telefonu, přichází neděle 9. června. Na tísňovou linku policie volá vystrašený houbař. V lese u Vítkova na Strakonicku našel v jednom z výkopů nahou mrtvou dívku. Ohledání pokračováno v prostoru pod uvedený pod číslem 3. Tento prostor je tvořen plechy, výstražnou folií, červené barvy. Jana byla nalezena v lesním masívu, který dříve sloužil jako vojenský prostor. Příjezd k místu byl značně komplikovaný. Měli jsme víceméně štěstí, že právě tento houbař tělo Jany nalezl. Na těle přiložena část cihly, fragmenty střešních červených tašek. Ztotožnění Jany provedli jednak rodiče dle osobních věcí, které byly zajištěny u těla zemřelé, a odborníkem z odboru stomatologie. To, že se Jana našla, nám taky sdělil náš třídní učitel. To pro něj určitě jaký nebylo jednoduchý, jako by tohle to nám říct. Protože když nám vlastně řekl prostě, v jakém stavu ji našli, tak to bylo prostě hrozno. To jako by člověka vůbec nenapadne, jo? Když o tom mluví v televizi, nebo to, že někde našli něco takového, tak to člověk tak nevnímá, jako když se vás to pak takhle jakoby dotkne přímo. No. Tělo je po 3 týdnech ve značném stádiu rozkladu a policistům to brání v zajištění řady stop. Soudní pitva pak prokazuje zhmoždění hlavy a bodné poranění srdce, které bylo nadevší pochybnost také příčinou smrti. Vyšetřovatelé už teď vědí, že cesta k odhalení násilníka, který mladičkou studentku připravil o život a bezcitně doslova našlapal do výkopu, nebude jednoduchá. V době nálezu těla jsme už měli uživatele telefonu Jany a následně jsme se soustředili na propojení této osoby s místem nálezu. Domnívali jsme se, že tato osoba může být buď vrahem Jany, anebo může být známým pachatele vraždy Jany. Ale toto naše zjištění se následně nepotvrdilo. Člověk, který telefon užíval, si jej totiž koupil 17. května, tedy pouhý den po Janině zmizení, od jistého Pavla Záruby, a to za 400 korun. Tuto osobu jsme moc dobře znali. A nebylo to v souvislosti jenom s majetkovou trestnou činností, ale i s násilnou trestnou činností. I z tohohle důvodu, když začala figurovat jako podezřelý, se nám opět dovybarvovala ta verze, že mohlo jít o nějaký násilný trestný čin na Janě. Byla provedena domovní prohlídka, nicméně Pavel Záruba na místě zadržen nebyl a následně druhý den přišel dobrovolně společně se svým bratrem na policii v Protivíně. Když tam přijeli tyhle ta zásahovka, jo, tak jsem nevěděla vůbec, co se děje. Jo, vůbec. Podezřelého Pavla Zárubu, který je sotva měsíc odsouzen za znásilnění cyklistky ke 3,5 letům ve vězení a na nástup trestu čeká na svobodě, převáží k výslechu do Českých Budějovic. 25. června, 2 týdny po nálezu Jany, její policisté obvinují z její vraždy. Vystupoval zcela sebejistě, dá se říct, že byl připraven na tento výslech, věděl, čeho se to týká, proč bude vyslýchán, a popíral trestnou činnost, ze které byl podezřelý. Působil na mě jako osoba, která má značné zkušenosti s policejním vyšetřováním a jistým způsobem přizpůsobuje svoji výpověď skutečnostem, které jsou zjišťovány právě v průběhu tohoto vyšetřování. V době obvinění kriminalisté shromažďují další nezvratné důkazy. Kromě mobilního telefonu, kterým Pavel Záruba disponoval bezprostředně po Janině zmizení, proti němu svědčí i výpovědi svědků, kteří viděli, jak k němu do jeho auta na Burketově ulici Jana nastupuje. Ví se i o jeho prokazatelném vztahu k místu úkrytu těla, protože právě tam jezdil před lety krást kabely. V jeho neprospěch pak mluví i soudní znalecké posudky. V souvislosti s expertizou auta Pavla Záruby byly zajištěny biologické stopy, které druhově souhlasily s
biologickými stopami i zavražděné Jany. Konkrétně šlo o vlasy a dále byla zjištěna i krevní stopa, druhově shodná opět s krví zavražděné Jany. Ani pod tíhou důkazů se však Záruba nepřiznal a všechno popírá. K Janině telefonu, který později prodal, stále uvádí, že jej dostal od své matky. Ta prý mobil náhodou našla v píseckém bufetu. Protože já jsem ten telefon tam vlastně našla, že jo, já jsem to tam měla nechat. No ale já jsem nemohla vědět, že to patří nějaké sečně, co, jak to jsem nemohla být, tam to napsaní na něm nebylo, že jo. Tak jsem se vlastně dostala do problému, aniž bych tušila něco nebo věděla. Matka podezřelého Pavla Záruby, Dagmar, sehrála v obhajobě Pavla Záruby důležitou roli, nicméně po ukončení této věci byla trestně stíhána a byla pravomocně odsouzena za křivé svědectví v této souvislosti. I přesto, že Pavel Záruba od samého počátku tvrdí, že je nevinný, soud ho na základě uzavřeného okruhu nepřímých důkazů posílá za úmyslné usmrcení ani ne 17-leté Jany ze zvlášť zavrženíhodných pohnutek na 20 let do věznice se zvýšenou ostrahou a zároveň mu ukládá ochranou sexuologickou léčbu. Pachatel se sám vyvinuje ze spáchání trestného činu. Sám uvádí, že trestného činu se nedopustil a je to tím jistým způsobem jedna z možností, jak se sám vyrovná s touto skutečností. Tohle je z psychiatrického hlediska poměrně častý jev u vrahů. Že ho takhle odsoudili na 20 let, vnímám strašně špatně. Strašně špatně a vím, že je to na základě policie i svědků falešných. Janina maminka se dosud z jejího tragického odchodu nevzpamatovala. Rána je to příliš hluboká a těžko zacelitelná. Matka odsouzeného jezdí za synem měsíc co měsíc do Valdic a stejně jako on stále mluví o obnově řízení. Připravuji obnovu soudního řízení na základě nových skutečností, které bych vám případně ozřejmil osobně. Nepochybuji, že reportáž zpracovaná vámi dle starých informací, které máte k dispozici, by mě spíše poškodila, neboť neznáte nové skutečnosti. Pavel Záruba měl během uplynulých 12 let mnoho příležitostí, aby policii řekl, kdo tedy podle něj ve skutečnosti vraždil. Nikdy to neudělal. Protože se v průběhu vyšetřování objevila řada nevěrohodných svědectví ze strany jeho rodiny a přátel, je otázkou, co může tato nová svědecká výpověď přinést. I přesto jsou vyšetřovatelé připraveni za ním do vězení zajet a vyslechnout jej. Stávající fakta jsou však jasná. Pavel Záruba byl odsouzen na základě přesvědčivých důkazů a znaleckých posudků, které do sebe zapadají a vyvracejí pouhou schodu náhod, bez ohledu na to, že se nikdy nedoznal. Lepší je z psychologického hlediska je tvrdit se nevinen a věřit tomu. Já vím, že to neudělal a mě to říká každý měsíc a já tomu věřím, že to neudělal. Byl zmařen krásný, mladý život. Janě prostě říkali sluníčko a myslím si, že to bylo odpovídající. To sluníčko úplně zbytečně, předčasně zhaslo.